a uvidíte u první části Mlospeného, kde jsme tady společná zábava. A v této části si ukážeme nové oblečky, ale zrychleně. A nábytek možná taky zrychleně a nakonec to taky okomentuju, abyste slyšeli můj názor, co na to mám. A tak a teď se přesuneme do módu, nebo teda režimu vytvořit smíka. A tam právě vytvořím jako domácnost, za kterou budeme v této sérii hrát. Tak už mám vytvořené tady hrdiny. A tady mám tři hrdiny tady. Tady je Grace Social. Je to teda mladá dospělá. Jako její aspirace je vůdkyně smečky, což je nová aspirace. Tento smík chce vést nejlepší klub ve městě. Dále tady je Borkyně. Je to geek a nová vlastnost klubařka. Tito simíci moc rádi tráví čas v klubu. Nejspokojnější jsou, když jsou s přáteli. Tady máme zde její sestru a jmenuje se Kelly Social. Je to teda dítě a její aspirace je kamoška první třídy a její vlastnost je klubařka. Je Harry Freeze. Jeho aspirace je lámač srdcí. Jeho vlastnost je klubař. To je taky, to už jsem říkala. Žárlivka a ještě nová vlastnost je taneční borec. A je to, že taneční borec, jasně, tady máme to i dosto, jasně. Taneční borci se a borkyně taky dostanou náladu šťastný, když na toto místa dorazí. Jasně, takže asi do nějakých klubů. Simíci s touto vlastností se prostě nemohou dočkat, až vyrazí na parket a pořádně to tam rozbalí. Na veřejných místech jsou jako, jako jsou bary, kluby, koktejlové bary, se mohou nabít energii prostřednictvím interakce paříme. Jasně. Takže toto je jeho každodenní oblečení.
a ukázala jsem vám zde nové oblečení, je moc pěkné. A teď se přesuneme do módu stavby. Tak, vyberte svět nastěhování, tady máme zde teda ten Windenburg. O, příšera. Podíváme se, jak to tam vypadá, že by je tam hodně pozemků. Ty jo, tolik jo. A ještě jak je pěkně barevná ta mapa, to je moc pěkné. O, spoustu je tady pozemků. No nevím, kam je postavím zde třeba, takže potvrdit. Ano. Tak, už jsme zde nastěhovali tady naši rodinku na prázdný pozemek, který určitě zaplníme nějakým domečkem. Určitě se teď podíváme po okolí. Páně, to je moc krásné, tady jsou jachtičky, domečky, vila a další vila. A zde máme i nějaké tady nějakou pláž menší. O. Oh. Moc pěkné. Zapálit? Nebo jít na ryby? No tady dokonce máme i keř. Pohnojit. Co? Předpařební zdřímnutí. Aha. Jakož má tu právě tu, jak se jmenuje, tu vlastnost taneční, nebo jak se to jmenuje. Taneční borec, tak. Tady už vidím, že na nás tady něco bliká. Je to kluby. Ano, kluby. Harry není členem žádného klubu. No tak mohli bychom se pak přidat. No a já teďka to zrychlím, to, jak budu ukazovat ten nový nábytek. Přidám k tomu hudbu a ještě pak na konci, až to ukážu všechno, tak řeknu jako vlastní názor, abyste věděli, jako co na to mám, když to by někoho zajímalo, tak já teda řeknu ten svůj názor. Takže zatím. Thank you.
Tak teď jsme si ukázali zrychleně a s hudbou nové věci, nábytek a předměty prostě. A já jsem teďka právě za kamerou postavila tento domeček. Zatím ještě není na stažení a já ho dám na stažení, až bude více vybaven. Takže je tak. A musím říct teda vlastní názor teda. Teda musím říct, že nábytek je vážně, teda vážně se nechali inspirovat evropskýma nebo evropskými zeměmi. Je to vážně pěkné a oblečení je vážně taky moc pěkné. Vážně si krásně s tím pohráli a je to moc, za mě je to fakt pěkné. Tak teď si ukážeme teda ten domeček. Tak, tady máme, nebo teda začneme přízemím, tady máme menší chodbičku. Tady je menší koupelna, teda musím říct, že jsem tam nedala světla, ale tak to nevadí, to dám tam příště. Tady máme menší teda kuchyň, dále tady máme chodbu a máme tady zde DJ pult, tady máme zde menší pokojíček Kelly. A tady mají oba dva, tady pokojíček Grace a Harry. Takže toto tak by bylo hotovo. No a ještě se podíváme teda na ty kluby. Takže se přidáme ke klubu. Tu tedy dali kluby. Zajímá vás, jak se stát členem klubu? Život je lepší s kamarády. V klubech najdete podobně smýšlející semíky, se kterými se můžete užít život naplno. Prodíme vám, jak se stát členem klubu. Tak, takže to potvrdíme, ano. Takže správce klubu. Takže ve správci klubu se můžete stát členem klubu, vytvořit klub nebo nový, nebo si přečíst více informací o vybraném klubu. Můžete se stát členem až 3 klubů. Jasně požádat o pozvánku a vytvořit klub. Takže tady máme různé teda už jako přednastavené kluby. Třeba Avantgardi, Ideálové, Liga dobroduhů, Namakanci, Odpadlíci, Pařmeni, Požitkáři, Vládce parketu, Zahradní rytíři, Zahradní trpaslíci a Štamgasti, jasně. Takže tak. Takže já bych asi řekla, že... Čekat, tady nemusíte to. Jenom možno vstoupit. Aha, tak to nesplníte. A jo, a jaké? Jasně. Idealita klubu, to udělám. Takže vládci parketu, požadavky. Nominálně druhé úrovni DJ tanec. Aha, Candy, jasně, Dominik a tak dále. Jasně, takže tancování a používání pultu pro DJ, takže... Aha, tak, jasně. Takže to spíš požádáme s Harrym o ty vládce parketu. Tak asi pařmeni. Tak požádáme o to. Dobrý den, slyšeli jsme, že máte zájem o členství v klubu Pařmeni. Pojďte s námi na setkání. Pokud na nás uděláte dojem, můžete si zažádat o členství. Místo setkání narvalí náruč. Nebo co to, jak se to jmenuje? Jasně, pořádně to rozbalíme. Jasně. To je pak tady nějak ještě toto. Jo, to si pak přečteme ještě, nebo teda naštívíme, ale s tebou. Už mám teda to, takže přidáme se k klubu. Ty budeš, jo vlastně, ty ještě nemůžeš, protože ty musíš dosáhnout tohoto. Tak alespoň s ňou můžeme se přidat k klubu. Takže... Ideálové třeba. Kde se někdo jiný? Dobrý den, jasně. Kde se... Nábřežní koupaliště, co by mohlo být lepší než letní den strávený u bazénu, potkáme se tam. Takže toto si už necháme na příště. Co se vám tato první část líbila, budu ráda, když dáte like, odběr a my se mějte, ahoj!